dalšího videa a dneska to bude Skyblock One Block. Já už jsem to natáčel, akorát že na mobilu, takže nemám stejný svět. A jsem tady s mým kámošem. Jo! Ok, trošku lagy. Nevadí. Když tak... Jo. Ok, já jsem tady. Jo, trošku to bude... Trošku to bude pain, protože já budu se to tady době. Neboj, funguje to všechno, jenom prostě to tak je. I don't know, proč to tak je, ale je to tak. Jo, hele, já mám blok. Máš blok? Jo, já jsem ho prostě měl v inventáři. Hej, budeme tady takhle. Dřevo, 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 ne. Dřevo, vínu, ne. Máš ho. Yes. Polož, ne, sem. To, tak ty jsi... Dobrý. Nevadí. No to vadí, protože to... Ty bloky, chápeš? Bocha, nejde. Drevo. Já rovnou udělám crafting. Jo. Let's go. Ne. Ne. Dřevo. Pojď. Dřevo. Pojď. Let's go. Máme oba. Let's go. Dělám lopatu. Hele, díky. No, nikdo. To jest. A už to jede. Ne. Ne. Dobrý. Kam to já bych se trefil. Hej, asi uděláme nejdřív sekeru. Asi jo. Ano. Potom udělal takový bordry, abych... Já udělám... Já udělám teď, já udělám bordry takový. Kam? Ne! Dovojdu. My nemáme věcičky. Ani dřevo, nic. Já mám dřevo, já mám dva kusy dřeva. Já chci udělat bordry. Super. Mě to, já jsem propadl a nemám žádný. Jo, nemáme tady keep inventory, takže... Nemám věci. Let's go. Kam? Hop. Doufám, že se tu nespawnují moby. Jo, spawnují. Počkej, on to nepadá? Ne, já nevím proč. Ale tak jako ono, to si stěžujeme. Je to blok? Počkej, jak je to blok, který tam? Ne, ten to není. Jaký je to blok? Tenhle? Tady ten. Jo, aha, dobrý. Počkej, já to označím takhle. Značíme to wood blokama. Let's go. Pojď. Hej. Ne. Já jsem měl dva sticky, lopatu, jeden dirt blok a 12 těch takových věcí z písku, tedy to. To je klej. To nebylo moc. To byl klej. Ok. No prostě nesmíme stát na tom bloku. Ok lidi, jestli chcete z tohohle série, napište určitě do komentářů, protože... Já prostě mám rád mapy a jo, určitě se budeme rádi za like, protože už to říkám několikrát, ale prostě to stříhání prostě zabere trošku času, takže prosím vás, dejte aspoň buď like, hlavně odběr, protože chci dosáhnout. No vlastně chceme, protože už to mě... Blížíme se ke 100 odběratelům. Já už myslel, že jsi spadl. Ne.
zvednu. To bych se trafil. Dobře, já mám sekeru. Kámo, kdy padne nějaký, jako, nějaký kámen? Nebo nějaký ten creep. Kámo, creeper? Ty vole, ne. Ano. Kámo, mám extrémně moc dirtu. Takže extrémně. Kámo, pamatuješ, jak jsme začali z jednoho bloku? Jo, už jsme docela dost. Jako ona, pravda, jo, už jsem to říkal jednou, že normálně tohle má být single player mapa. A já mi hru. Oh, sapling! Hey. Sapling. Your world, your rules. What? Takže teďka budem pracovat na téhle platformě, protože base platforma je hotová. Mě by zajímalo, jak to funguje to upgradeování. Jako my už jsme to hráli jako na Bedrocku. Takže vím, jak vypadá, ale na Javě nevím, jak to vypadá. Kámo, ty skládáš úplně všechny v bloky do Česky, proč to neexpandujem? No, protože kdybych na... Já, takhle, já těžím. Hej, pište mi do komentáře, kolikrát se mi zničila lopata. Ně. O ně. Jako, myslím, že dřevěná, jo? Jo, jo, oh! Nice. Já mám sapling, yes, tady. Já ho chci dát nikam jinam, já ho chci dát sem. Tady bude safe place. Ok, začínám tam. To je dobře. Já udělám růmku pro tyhle saplingy, abych měl místo. Jo, aha! Takhle. Ok. Zatím nevím, jak dlouho nahrávám. Nahrávám asi tak... Jo, nahrávám už 15 minut, co? What? Koukej, co jsem tu postavil. Jo, to dobrý. Jsi říkal, že tady nějaký menší světlo. Hej, zatím ty můžeš začít nahrávat video. Jako svoje vlastní, protože já se jdu kouknu, jestli to vůbec jde ve single playeru. Nevím, jo, vytvořit. Okej. Jestli to funguje vůbec. Chápu. Jo. Takže tohle tady jde vystřižený. A ono se nebude. Bude tam jenom tvůj pohled vlastně. Se zapomněl, že tu nejseš, že už nemůžu krást věci z čestek. Takže? Takže jo, ale třeba dirt bloky, víš co, ty už tam nejsou. Já jsem tam dal. Ale já už je vypotřeboval, víš.
Kill your friend, one imposter left, to je multiplayerovka. To je fakt jako multiplayerovka. Ano, můžu tě zabít, já chci achievement. Jasně, a tě potom zabije. Jo, no. Ona je vytvíkaná. Jooo, počkej, já tě zabiju. One imposter left. Týka, ty zabij mě. One impulse rate. Ne, to je dobrý, to je dobrý. To je zajímavá mapa, to byla. Tak tím pádem, hele, když tady jsou asi achievementy, tak to asi funguje. A když to je party mod, tak asi jo. Když je party mod, tak asi jo, no. One block, hard rock, craft cobblestone? Craft? Craft cobblestone. Craft sand? Cože? Můžem craft co? Ajo! What the f... Počkat, cože? Aha! What? Aha, takže je to modovaný. Co? Takže tady nedostáváš co? Takže tady nedostáváš kamen? Ne. Wow. To není hezký. To mi nelíbí. Kámo, my to tady celou dobu rozšiřuješ. A my potřebujeme celou dobu ten dir. Celou dobu. Nevadí, to se vsákne. Koukni, jak to je rychlý teď. Koukni, kolik děl můžu mít. Počkej, jeden bude kopat dirt, jeden bude kopat dřevo. To je lepší nápad. Počkej. Jak chceš? Počkej. To je stone. Ano, party mode. Takže takhle mi chceš říct, že je písek? Ano. What? Co mi to dělá? Mě to asi... Co? No. Co je? Ty jsi spal do vojdu? Jo. Já jsem chcípl!
si, to je dobrý. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběrat zvoneček a další videa. Čau. Ok, jak víte ještě podle názvu videa, tak na konci jsem chtěl dát ochutnávku a budu to opatřit, protože nikdy jsem je neměl, takže nechci mě jako v komentářích, protože jsem to nikdy neděl, takže mě to fakt zajímá. A je to přímo od Japonska, takže, jestli se tam vůbec to stane. Nebo ani to úplně nejde, ale jako, fakt tam jsou jako tyč. Okay. Jsou slepený, samozřejmě. Tohle mě zajímá, jak to chutná. Aha, to je z kořice. Čokoládová z kořice. A je to dobrý. Takže jo. Čus.